Ahoj, nacházíme se ve Westernovém městečku. Jsem tu se Zláťou a s Hančou. Za námi je indiánské městečko a právě míříme do centra dění. A na záchod. Tam jsou nějaké zvířátka. Za městem byl totiž nalezen jeden z největších balónů zlata, jaký kdo viděl. Tisíce zlatokopů, kteří do města přišli, už nenašli zhola nic. A město se potom postupně vylidnilo. Když se na ně podíváte dnes, vidíte sami, že tady opravdu chcípl pes. Čauky, nacházíme se v restauraci a holky chlastají a já se přidala. Ahoj Zláťo, kde jsme? Právě jsme v restauraci, Gaginka si dala řízek. Nejsem Gaginka. Byl moc dobrý. Jsme v Hazardovém městečku. Dala jsem si Budweiser, bohužel nejsou to klišovice, ale teď budeme na fejné. Nikdo z vás tu věc, nebo tu odpověď nesmí říct dřív, než to po vás budu chtít vědět. Druhé pravidlo je, já si vás osobně budu vybírat, takže to na mě nemusíte křičet, ano? A teď jak to celé bude fungovat? My tady máme několik set tisíc kader z pohádek, filmů, seriálu a tak dále, tak to opravdu spousty. Máme tam i novinky, které možná ani neznáte, což je dobře, protože budu vyhrávat i já. Co jsem zapomněl zase? Pravidlo číslo 3 je, když někdo skladbu řekne dřív, než se přihlásí, skladba se stavuje, vyhrávám já. To jsem říkal. Jo, říkal. Žádné. Super. Přátelé, funguje to teda tak, že my vám pustíme skladbu, vy se přihlásíte, já si vás vyberu a pokud mě správně odpovíte, sáhneme tady do koše, dostanete něco dobrého. Pokud ovšem nebudete vidět, dostává šanci další. Pokud nebudete vidět vůbec, začneme od toho říkávat 5, 4, 3, 2, 1, bla, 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 0. Tak vám řeknu, čeho to je a já si beru cenu za vás. Je to spravedlivé, že? To jsem rád. Víš, kdo to řekl? Vás. Tým ruských podvodnic. Dívej, typicky rusky. Typicky rusky, podvodnice.